like a bell cut. Tady je Slubizák, je to nový kanál, dneska se jmenuje Greymod a ten se volá Harry Potter, nevím každý, a dejte odběr, dáme si play a je to jízen moc kvěli, co jsem připravil, nice, skvěle, už to dáte se mi. Ok, to klasická kvěny, takové nastavení, klasické, a přebuji se právě, je to Harry Potter, máme číslo Danny na Lumino 1, ok, tak řekám. Ok, na to jsem přijel taky 20 sekund, musím to potom nějak ostraním, tak něco, ok, máme tu den číslo na Lumino 1, jdem teda za to, zna textura, měli strop, kámo, ok. WTF kámo, co tu dělá hrou soused Harry Potterovi kámo, to není ani Harry Potter kámo, ani textura kámo, WTF kámo, to nechápu, dělám bordel. Já si pirati, já myslím, že asi bude ten, Granny bude jen Harry Potter a tak textura, to vypadá stejně, to textura hrou souseda kámo, WTF, tam je Harry Potter kámo. OK, takže asi tvůrci můj výrazy udělali to, že tu dali mapu hrou souseda a dali tam jen masku Harry Potter od Granny, já myslím správně. Takže shit kámo, já jsem říkal, že bude celá mapa Harry Potterovi kámo a přitom nic kámo, fakt vývojáci jste mě zklamali, fakt dávám 0 bodů kámo za to, 0 bodů kámo, jsme zklamali, zklamali jste mě, já nevím co mám na to říct teraz, jste mě zklamali, chápete správně, prátě, jste mě zklamali, je to stejně, víte, tady to obrázek známe, všichni klasicky známe, je to tak, tady tak slušení známe, je to samozřejmě textura z Hello Souseda, fakt rukonili, musím tu rukonit teraz, prátěla. Je mi dobré, jako jsem říkal, WTF kámo, tu mám Harry Potter mod a tuto je SpongeBob, ten žlutá houba kámo. Tady ten mod nemám rád kámo, tady ten mod je úplně že shit kámo, toto odstraním kámo, tady ten mod odstraním kámo, toto není normální. Já jsem se rádi těším na nějaký klasický mod Harry Potter a tu je nějaký SpongeBob, jo, nějaký chobotice nebo co to je, fakt nevím. To ta textura, ok, to klasická hra Granny kámo, nevím proč tady tu hraju, to víceméně stejně kámo. Zelená stůlka kámo, to nepotřeba ani vědět nic kámo. Zase, to by to mě stejně víte sami, tady ten mod tomu natáčel, ale by to si dělalo způsobem nebo nějaké co, ale Potter kámo, to si mě nenatáčel kámo. Zase ta debilní textura kámo, tady tu hru odstraníme, chápete správně, ať to odstraním. Tady tam zvoní více mě stejně, tu baterie, jasnačka, šéfiku, já to nemusím ani hrát kámo, já vím co mám dělat. Ok, to ta klasická hra Granny kámo, je to fakt, že ne kámo, to co bylo kámo, taky džuk kámo, to je Granny, ne kámo, jak ona může vědět, kde jsem kámo, jak reálně může vědět, kde jsem, to nejde kámo, tady tu hru nechci hrát, ok, mám tu den číslo 2, ok, mám tu číslo 2, ok, musím správně, mám tu den číslo 2, ok, jdeme teraz na to, ok, klasicky se musíme utéct s tím, že já si rozbijeme tu lampičku, nebo zpětíme, uděláme nějaký board, já se nebude případně používáno, ok. Jasnačka, jdem dál kámo, všechno presku máme, textura, hello souseda, jaký SpongeBob, toto mod nedává aspoň dohromady kámo, to nedává, aspoň tě smysl kámo. OK, poté nás, OK, tady ta místnost je stejná kámo, já jsem se nás to těšil, že bude, tu je počkej, tu je někdo nějaký frajírek, jasnačka, ne kámo, Granny. Kámo, to nešlo reálně, toto je Harry Potter mod a má tam samozřejmě Harry Potter mod, samozřejmě textury, všechno má být texturované, ale přitom nic kámo. OK, já jsem si přátelá, že Granny je Harry Potter a zbytek dali samozřejmě textury jako hlavnou souse nebo také co, úplně si dali méně práci kámo, aby nemuseli nic dělat, tak dali jen jednu práci. Teď to má použít vytvořena, ale dali jen masku, samozřejmě Harry Potter na Granny, OK. OK, jdem dál přátelé, jdem bene kámo, ta kuchyňa více méně stejně kámo, tady ten baráčík je stejný kámo, nemusím nic hodnotit kámo, nemusím nic jenom pětku má, všechno je samozřejmě stejně, ale jsem si ukázat, že to je Harry Potter mod, ale všechno to není více méně stejně kámo. Tady mu se tím ten helikoptéra, ale všechno to není, OK, já to jenom teraz. Tu máme klasickou, tady tu místnost kámo, tu tady klasická místnost gasolího, mám přátelám plán, který bude fungovat, OK, bude fungovat, takže bude jistě OK. Ten gasolino si vezmu, potom jsem jako zbraň teda zkuší nebo tak něco, co bude fungovat. OK, mám přátelé více méně dost času, OK, mám asi nějakých 5 minut nebo 6 minut, mám více méně času, tady tuhle hru nemusím nic precházet, tady tuhle hru přátelé známe, OK. Tady ten moc se natáčel, ale přímo Harry Potter, ale tady ten souseda, hej, souseda, tady ten moc se natáčel. Je to fakt, že skvělá hra, kámo, skvělý mod, ale více méně to stejné, já nemusím nic hodnotit, přátelé, když to vím. OK, potom tady taky ty zbraně, auto, mě zklámal to rád, a to vím, přátelé,
Apple Kitch, nice, mám Apple Kitch. OK, piráti, já zkusím něco dělat, když bude fungovat, pojď. OK, doufám, že to nebude Granny teraz někde, tam je číhat. Granny, kámo! To mi mrdne, kámo, teraz, tam je Harry Potter, kámo, to mi mrdne teraz. Pak se mluvám za to zpřesně slovo, ale je to tak. OK, kámo, jaký džuk jsme dali, kámo. OK, musím nějakou zbraň najít a potom musím dát do garáže. OK, mám Apple Kitch teraz. Já si babičku teraz, už mi babičku teraz. Ok, já si to si připravím teraz. Ok, všechno si připravím. Tady ten mod mě fakt zklamal. Sekal jsem trochu víc tady toho modu, tady toho tvůrce nebo vyvíjáci. Jsem zklamal víc, pirátila. Je to tak. Kámo, jak můžete vidět, kde jsem, kámo, to není reálně, kámo, nám to byla ve sklepě, ona se teleportovala, nebo co, nějaká teleportace, kámo, fakt nevím, kámo, what the fuck. Co přijdu z baráku, respektive jdu na skory, kámo, zabijem je, jasně, čtvrtý den, kámo, ok. Tak máme všechno přeskoumané, piráti, já nemusím to nic přeskoumat, ok. Všechno jsme přeskoumali, jdem dál. Ok, já jdu pro tu kuž, kámo, kuž, ne, kámo, dobrý. Trepka zasrana teraz. Dobrý, dobrý, pojď. Jde na kuša. Kámo, vem tu kuš, dělej. Kámo. Vem tu kuš, tak co je? Kámo, mi to jede z ideálně. Já to mrdám, kámo, já to vypínám. Já to vypínám prostě, já to můžu si tu kuši ani moc, co, kámo. Kde tu bude za fuku, kámo, what the fuck? Kámo, co to má být za zbraň, já to nechápu. Já to nechápu, to asi bugli nebo džugli, kámo, já na to kašlu, piráti, já jsem plán. Kámo, prostě nejde reálně, prostě nejde. Bo mi to nejde vzít. I víte co, já to kašlu, já se půjdu zabít, mi to jedno, mám 4 životy, kámo, dole, kámo, mi to nezajímá teraz. Je to fakt, piráti, ta hra je bugla, džugla, to mi jedno teraz. Kámo, toto není normální, zase mě zabil, zabila Harry Potter, kámo, zase mě zabila Granny, kámo, ničeho nič, kámo, já jsem neudělal ani bordel, nic, kámo, zabila mě, jasnačka, last day, to jsem si tmil limuje, kámo, ale to kámo, je tu pátý den. OK, jsem trochu natriggerovaný, já jsem trochu na straně, ale to je nejde poslatý draz. OK, mě to nastalo, přátelé, že toto je celý baráči, hro souseda a nějaká divná mapa. OK, tu zbraň si vezmu, kámo, neříkej, že to nemůžu si zbraň. Kde je ta zbraň? Na, jasnačka, nemusím zjít, kámo, tak to nejde, kámo. Zase není potr, kámo, zase není potr, kámo, jasnačka, šéfíku, já tu vypínám. Je to tak, přátelé, to jsem nikdy nezažil, já jsem hrál takovou debilní hru, kámo, tady tu mapu, kámo. Tady ta mapa nemůže dosrat, přátelé, nasrat, přátelé, aby se byli správně tady tyhle věci, jak Hello Souls, nebo ten houbák, se objevuje ve více mapách, ne jedné mapě, ale ve více mapách. Takže je to tak. Je to tak, přátelé, nemusím na nic říkat, kámo, vy to poznáte. Zase trepka nebo co? Special glitch, nice, dneska se pojďme za pavoukem Ernestem, kámo. Pojď, kámo. Dnes mi přátelé na mě spadnou, nebo by mě Granny asi tak zabila, 100%, kámo. Ok, já udělám teda z bordel. Je tu Harry Potter, kámo. Ok, jdem dál. Ok, ty obrazy, kámo. Ok, postupně všude hrou jsou zeda, asi jsou moc kamarádi, nebo také co. Ok, kdyby mě mrdlo, kdyby byl tady na schodách Granny. Zase ta text, respektive tady ta pát. Ne, kámo. Granny. Tak co je, co děláš? Ok, jde za mnou, piráti, já se schovám tady přímo ty Jory, je to tak? OK, kdo vlastně to nepřijde k Granny, nebo alias to, ten Harry Potter, kámo. OK, já tam jsem přesto si minul 35 sekund, fakt jsem to nevěděl, jako jenom minul natáča. OK, já si půjdu prát, já mám special glitch, doufám, že to bude fungovat, doufám, že ta textura bude jinak tom, co, pavouku Ernestovi. OK, více mi je to stejně. Ale je to stejné, kámo, nebo jinak je to jinak textura, OK. Takže piráti, já už to končím, nechám se zabít, protože já už jsem na vás smysl pohodu, že děkuji, že koukali a zatím čau.